České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz/podpořte-nás. Kniha Daniel pro naši dobu. Čtyři židé v Babylonu. Vítejte u dalšího studia knihy Daniel. Požádejme Danielova Boha, aby nám požehnal. Nebeský Otče, nerozumíme všemu v tvé knize. Ty ale můžeš skrze svého ducha osvítit naši mysl. Udělej to pro nás v Ježíšově jménu. Amen. Víte, čím více člověk knihu Daniel studuje, tím více si ji váží. Uchovává poselství o době konce. Objevíte tam, jak jemně Bůh zachází s každým hříšníkem. My všichni jsme hříšní. Danielův příběh nelze omezovat pouze na jeho historické kořeny. Kniha se hodně zaobírá eschatologií, událostmi doby konce. Daniel apeluje na každé srdce, které touží po konečném vysvobození od utrpení a hříchu. Ve třetím roce králování judského krále Jojakýma přitáhl babylonský král Nebukadnezar k Jeruzalému a oblehl jej. Tady máme téma knihy. Panovník Hospodin mu tehdy do ruky vydal judského krále Jojakýma i některé předměty domu Božího. On je vzal sebou do země Šineár, do domu svého Boha, a ty předměty přinesl do chrámové klenotnice svého Boha. Král pak řekl Ašpenázovi, vrchnímu komorníkovi, aby ze synů Izraele, jak z královského potomstva, tak ze šlechty, přivedl mladíky, kteří nemají žádnou vadu, hezkého vzhledu, rozumné v každém ohledu, vzdělané i chápavé, kteří jsou schopni sloužit v královském paláci. Toto byla důležitá práce. A učit se chaldejskému písemnictví a jazyku. Nebukadnezar na Jeruzalém zautočil třikrát. Tyto útoky jsou vyobrazeny zde na nákresu. Co Nebukadnezar udělal, když se při svém vpádu do Egypta dozvěděl o smrti svého otce? V roce 605 si podrobil Jeruzalém a Joákima ustanovil svým vazalem a spolu se svými věrnými vojáky přešel poušť a přitáhl do Babylona. Po té cestě jsem jel ve starém iráckém autobuse a představoval jsem si, jak Nebukadnezar se svou armádou spěchá do Babylona. Daniel do Babylona společně se zbytkem exulantů cestoval přes Via Maris, přes úrodný půlměsíc. Vidíte ho tu zeleně. Zabralo to pár měsíců. U Eufratu jsem rozjímal nad Danielovým příběhem. Při čtení knihy Daniel je dobré také používat představivost. Vidím ho, jak v hanbě odchází ze svobody do otroctví. Přišel o všechno. Už jste někdy kráčeli pouští ze slávy do zahanbení? Kráčeli jste od dostatku k chudobě, ničemu? Daniel i Ježíš touto cestou prošli dávno předtím, než jsme se narodili. A příteli, pokud na této cestě jsi právě teď, pamatuj, že už tam někteří byli před tebou a jeden z nich, Ježíš, tě může utěšit. Vidíte exulanty na tomto obrázku? Kráčeli ze známého do neznámého. Z naděje
do zoufalství. Opouštěli pravé judské biblické hodnoty kvůli falešným a neznámým babylonským hodnotám. Otázkou je, jestli v těchto hrozných okolnostech zůstanou věrní Bohu. Toto je Eufrat, odkud Daniel odešel od všeho do ničeho. Když Nebukadnezar na počátku vlády Joakima poprvé oblehl a dobyl Jeruzalém a spolu s dalšími speciálně určenými pro službu na babylonském dvoře odvedli Daniele a jeho společníky, víra židovských zajatců byla vyzkoušena do nejzazší krajnosti. Byl to největší test ze všech. Nezapomeňte, že toto je eschatologická kniha. Bude se to opakovat. Co z příběhu o Danielově vyhnanství mi může pomoci v nadcházejícím čase soužení? Ti, kteří se naučili důvěřovat božím zaslíbením, zjistili, že je to pro ně dostačující při každé zkušenosti, kterou si měli projít při svém pobytu v cizí zemi. Líbí se mi následující věta. Písmo jim bylo průvodcem a opěrným bodem. Prosím, vezměte si tu knihu a čtěte ji. Staňte se na Bibli závislými. Pomůže vám to v nadcházejících časech. Možná si Daniel říkal, Nebukadnezar sebral svaté vybavení chrámu, snaží se Babylonem nahradit Jeruzalém. Jak se s tím vyrovnáme? Daniel si uvědomil, že se to vše dělo proto, že Judea neuposlechla Boha. Za co se tento 18-letý exilant modlil? Za co byste se modlili vy? Daniel si uložil na srdce, že se neposkvrní. Nenechá se pošpinit. Kapitola 1, verš 8. Toto je obřadní cesta. Saddam Hussein obnovil asi 180 metrů této starobylé stezky. Co se Danielovi a jeho třem přátelům stalo, když dorazili do Babylona předtím, než začali sloužit paláci? Kde to jsme? Toto je chrám Karnak. Může archeologie potvrdit přítomnost eunuchů ve starých dobách? Vidíte rozdíly ve vzhledu těchto exulantů? Podívejte se zblízka. Co vidíte? Jeden tu nemá vousy. To je eunuch. Daniel byl eunuch. Daniel se netěšil z manželství ani z vousů. Jeremiáš 39.3 říká, všechna knížata babylonského krále vešla a usadila se v prostřední bráně. Nergal Sareser, Samgar Nebu, vrchní úředník Sarsekým, vrchní mák Nergal Sareser a všechna ostatní knížata babylonského krále. Kdo je ten vrchní úředník? Jméno Nabu Sarsekým bylo nalezeno na této hliněné destičce v roce 2007. V roce 586, kdy byl zničen Jeruzalém, byl hlavním úředníkem a vedl eunuchy. Tato objevená destička nám říká, že Bible mluví pravdu. Daniel ho znal osobně. Jeho jméno je na té destičce. Daniel nedovolil okolnostem utvářet jeho budoucnost. Přišel své mužství, ale nenechal si vzít svého Boha. Stal se architektem své vlastní budoucnosti. Poučte se od Daniele a nenechte okolnosti, aby vás zmalomyslnili. Na své nešťastné okolnosti si nikdy nestěžoval.
Vy si stěžujete? Bůh dnes potřebuje takové Daniele, kteří si nikdy nestěžují. Dovolil, aby z něj tragédie učinili lepšího člověka. Proměňte prokletí ve vašem životě na požehnání. Máte rozhodnutí mezi dvěma možnostmi. Můžete se stát lepšími nebo zahořklými. A stát se zahořklým je snažší, než se stát lepším. Daniel se rozhodl stát lepším. Chtěli byste se stát takovým Danielem v době konce? Učte se od něj. Podívejte se na tento obrázek. Který je eunuch? Ten bez falsů. Tak to Daniel vypadal. Je předobrazem Danielů doby konce, kteří odmítnou zahořknout kvůli nespravedlivému zacházení. Co je to za auto? Je to model T od Fordu. A vedle máme moderní Ford. Na jakém základě nastává změna? Jde to tak rychle. Každou chvíli přichází nové modely. Vše se neustále mění. Jak se máme přizpůsobit rychle se měnícímu světu, ve kterém žijeme? Kdy je změna pozitivní a kdy negativní? Mezi nimi byli ze synů Judových Daniel, Chananiáš, Mišael a Azariáš. Kdekoliv vidíte L nebo A, je to odkaz na Elohim nebo Jahve, jejich jménech, které bylo začleněno Boží jméno. Vrchní komorník jim dal jména. Danielovi dal Belčasar, Chananiášovi Šadrak, Mišaelovi Méšak a Azariášovi Abednego. Jak zvládali toto vymývání mozku od krále Babylona? A jak vy zvládáte vymývání mozku v naší době? Je to všude kolem. Vzpomenete si ještě na jiné změny jmen v Bibli? Ano. Tady jednu máme, Genesis 41:45. Farao dal Josefovi jméno Safenat Paneach a dal mu za ženu Asenatu, dceru Potífery, kněze z Onu. Pak Josef vyšel procestovat egyptskou zemi. I Josefovo jméno bylo na neštěstí změněno. Může archeologie tyto změny jmen potvrdit? Ano. Tady jednu máte. Jmenoval se Amenhotep IV. A jméno si změnil na Akenaten. Ten, který uctívá neznámého boha stvořitele. Tutmose III. Dovolil vládu poraženým králům. Když starší králové dobitých národů zemřeli, vládu převzali čerstvě vymytí princové. Nebukadnezar v tomto starém zvyku pokračoval s Danielem. Skrze vymývání mozku se snažil změnit Danielovu lojalitu na lojalitu k Babylonu. Toto dělal starý Babylon. A co ten moderní? Pro jakou dobu je kniha Daniel určena? Na toto musíme neustále pamatovat. Kniha Daniel nám říká, co můžeme očekávat v dnech před námi. Chci vám říct, že žijeme ve velmi vážné době. Musíme tuto knihu studovat. I Ježíš říká, že ji musíme studovat. Co se dříve dělo s těhotnými studentkami? Byly vyloučeny. Kolika z dnešních studentek ještě zůstalo jejich panenství? Co se káže z liberálních kazatelen? Kolik z dnešních kázání se týká důležitosti poslouchat svatý Boží zákon? Žijeme v době velké bezbožnosti. Mnoho lidí otročí hříšným zvykům a zlým návykům. A jejich okovy
je těžké přetrhnout. Nepravost zaplavuje svět jako potopa. Zločiny tak hrozné, že by se o nich snad ani nemělo mluvit, jsou na denním pořádku. A přesto lidé, kteří se považují za hlídače sionských zdí, budou učit, že zákon byl určen pouze židům a odešel s příchodem slavných privilegií ohlašujících období evangelia. Jak smutné. Není snad mezi převládající bezzákonností a zločinem a faktem, že duchovní učí nezávaznost zákona nějaká spojitost? Toto je ohromné prohlášení. Žijeme v takovém zmatku, protože duchovní učí, že zákon byl přebit na kříž. Jak smutné. Co jméno Daniel znamená? Bůh Jahve je můj soudce. Ne názory mých nepřátel. Dokonce ani mé vlastní emoce nejsou mým soudcem. Ne mé pseudopocity viny. Pouze Jahve, pouze Bůh je mým soudcem. Jaký byl modus operandi soudců? Soudci se vždy snažili soudit ve prospěch obviněných. Znalost starobylého právního systému mi pomáhá ještě lépe ocenit Boží charakter. Abyste ocenili Bibli, musíte se vrátit do minulosti. Zde je místo pro archeologii. Soudce se skrze Ježíše Krista snaží prokázat naši nevinu. Není to krásné? Usiluje o prokázání vaší neviny skrze osobu svého syna, Ježíše Krista. Daniel byl tehdy falešně obviněn. Význam jeho jména mu ale byl útěchou. Nezapomeňte, že Daniel je předobrazem pro Daniele na konci doby. Bůh je naším soudcem. Mluví kniha Zjevení o soudci a soudu? Jedině Bůh je naším spravedlivým soudcem. Jaké je jeho trůní jméno? Tady ho máte. Je to Nabu Kuduri Usur. Nabu znamená Bůh moudrosti a písemnictví. Kuduri je VIP. Tady vidíte archeologické Kuduri. Je to hraniční kámen. Usur značí velmi důležitého člověka. Nabu Kuduri Usur znamená Bůh Nabu chrání mé hranice. To on samozřejmě nedokázal, protože takový Bůh, který dovede chránit naše hranice, je jen jeden. Esarhaddon. Archeologie potvrzuje změny jmén. Proč byla jména tak důležitá? Nesou poselství. Například Esarhaddon, Ašur, Ahe, Idina znamená Ašur mi dal bratra. Ašur byl bůh války. Proč král Nebukadnezar změnil jména Danieli a jeho přátelům? Daniel se stal Belčasarem. Je to zkrátka Bel Palacu Usur. Babylonský bůh Bel chrání krále. Toto je vyobrazení Bel Marduka. Opravdu Daniela chránil? Ne. Ochránit nás může jedině Bůh. Jak tito Židé reagovali na změnu svých jmen? Upravili klínové písmo. Zde vidíte klínové písmo v Arménii. Když tato babylonská jména zkontrolujete, všimnete si, že Židé učinili jisté lehké změny. Čeho tedy Daniel dosáhl?
Jméno boha Bela bylo změněno na Belt. Místo babylonského jména Belšasar Daniel vložil písmeno T a vytvořil jméno Beltšasar. Chananiáš znamená boží milost. Jeho jméno bylo změněno na Šadrak. To je řád Aku. To je jméno sumerského boha měsíce. Chananiáš se místo babylonského Šada Aku jmenuje Šadrak. Jméno boha Aku zredukovali na hebrejské písmeno K. Židovští mládenci babylonská jména pozměňovali s velkou znalostí gramatiky. Mišael, kdo je jako Bůh, bylo změněno na Mešak, kdo je jako Aku. Místo Mušalim Marduk, Mišael nesl jméno Mešak. Marduk byl zredukován na hebrejské K. Archeologie na tato stará jména vrhá nové světlo. Jméno Azariáš, Jahve pomáhá, bylo změněno na Abednego. Azariáš se místo Ardy Nabu osouje jméno Abednego. Abednego znamená služebník Nega. To je jedno z pojmenování boha Nabu, boha moudrosti. Abed je hebrejský překlad babylonského Ardy a znamená služebník. Dukan píše, že skrze takovéto lingvistické kličky autor knihy Daniel, stejně jako sami nositelé těchto jmen, vyjadřovali odpor k tomu, co se dělo. Boršipa se původně jmenovalo Birs Nimrud. Měl jsem tu přednost na místní zikurat Vít. Teď navštívíme domov boha Nabu. Tady ho máte. Nabu se změnilo na Nego. Bet nahradilo Gimel v židovském kalendáři. Abed Nabu se změnilo na Abed Nego. Bet a Gimel. Vidíte tu změnu ve jméně? Snažili se odklonit od babylonských významů slov. Představení Nabu. Která babylonská jména mají tuto předponu? Nabukudurisur, Hora Nebo, Nabonid, Nebukadnezar. Uspěli Hebrejové v eliminaci babylonských jmen? Ano. Jak můžeme bojovat proti babylonským vlivům? Římanům 12.2. Čtu z J.B. Phillipsa. Nedovolte světu okolo vměstnat vás do své vlastní formy. Můžete být jiní a uvažovat sami za sebe, ale dovolte Bohu, aby vaši mysl tvaroval zevnitř. Aby se v praxi ukázalo, že Boží plán pro vás je dobrý, splňuje všechny jeho požadavky a posouvá vás k cíli pravé vyspělosti. Přátelé, vy můžete být jiní. Nemusíte být stejní jako všichni ostatní. Bůh si individuality váží. Jak Židé zůstali v Babyloně věrni svému Bohu? Tady vidíte různá božstva, která Babyloňané uctívali. Celou dobu byli konfrontováni s touto pornografií. Co vy, Daniele, v době konce? Pozvedám svůj zrak k horám. Odkud mi přijde pomoc? Na vrchole hor se praktikovalo degradované politeistické uctívání. Pomoc mi přijde od Hospodina, který učinil nebesa i zemi. Nedovolí, aby tvá noha uklouzla, tvůj strážce nedříme. Ano, strážce Izraele, nedříme a nespal. Krásný žalm pro dobu konce.
Čtěte si Bibli. Vše je propojené. Hospodin je tvůj strážce. Hospodin je ti stínem po pravici. Ve dne tě nebude být slunce ani měsíc v noci. Hospodin tě bude chránit ode všeho zlého. Bude chránit tvou duši. Hospodin bude chránit tvé vycházení i vcházení od nynějška až na věky. Snažte se tato krásná zaslíbení zapamatovat. Jak Daniel odolával pokušením Babylona? Jak je možné, že byl tak duchovně velký? Jak to můžeme překonávat i my? Vítězit díky Boží pomoci je úžasné. Daniel 1.8. Daniel si ale vzal na srdce, na mysl. Rozhodl se tak, že se nebude poskvrňovat královským přídělem a jeho banketním vínem. A snažil se dosáhnout u vrchního komorníka, aby se nemusel poskvrňovat. Vzal si to na srdce. I vy si můžete vložit na srdce, že budete Bohu věrní. Každý den. Jak se Babylon snažil omámit Boží děti? Nezapomeňte, že Daniel je pro naši dobu, dobu konce. Co je opojné víno mystického Babylona? Existuje další Babylon, ten metaforický. Další víno, víno falešného učení. Zjevení 14.8 a jiný, druhý anděl ho následoval a volal. Padl, padl velký Babylon, který napájel všechny národy vášnivým vínem svého smilstva. Daniel řekl, já to víno pít nebudu. Bůh nás povolává k tomu, abychom se rozhodli nepít víno Babylona. Jaký význam zde toto víno má? Zjevení 17.2. To přišel jeden ze sedmi andělů, kteří měli těch sedm misek a promluvil se mnou. Pojď, ukážu ti soud nad tou velikou smilnicí, která sedí na mnohých vodách, se kterou smilnili králové země. A vínem jejího smilstva se opili obyvatele země. Co by to víno mohlo být? Musíme to vědět. Babylon pěstoval jedovatá učení, víno omylu. Toto víno omylu se vyrábí z falešných učení, jako je přirozená nesmrtelnost duše, věčné utrpení bezbožných. Tato učení mají vliv na váš mozek. Popírání Kristovy existence před jeho narozením v Betlémě a obhajování a vyvyšování prvního dne v týdnu nad Boží, svatý, posvěcený den. Tyto a podobné omyly se světu prezentují různými církvemi. Jsou to různé druhy vína, kterými se můžete opít. Ježíš přišel projevit Boží lásku malým i velkým hříšníkům. Moc rád objímal děti a bral si na klín. Rozuměli jeho slovům, zahřívala a utěšovala jejich srdce. Jeho slova pocházela od Boha, ne jako od pomstychtivého soudce, ale od něžného otce. Boží obraz zjevoval tím, že se zrcadlil v něm samotném. Jaký milující a uvážlivý Bůh. Jeho slova byla jako balzám pro raněného ducha. Potřebuje váš raněný duch balzám? Poslouchejte Kristova slova, jeho slova i činy milosti prolomily utlačující moc starých tradic a člověkem vytvořených příkazů Boží lásku prezentoval ve své nevyčerpatelné plnosti. Boží lásku ve své nevyčerpatelné plnosti.
Potřebujeme tento svěží obraz Boha. V knize Daniel ho najdete. Jakékoliv učení, které maskuje Boží milostivý charakter, je připodobněno k vínu Babylona. Nikde v písmu nenajdete sadistického Boha, který si libuje v utrpení lidí. Co se stalo Kristu, když oznámil zničení Jeruzaléma? Plakal. Když budou nakonec zničení bezbožní, Bůh bude plakat znovu. A mnohem více. Ach, Jeruzalém! Matouš 23:37-38. Ach, Jeruzaléme, slyšíte ten pláč na Olivové hoře? Jeruzalém, Jeruzaléme, který zabíjíš proroky a kamenuješ ty, kteří jsou k tobě posláni, kolikrát jsem chtěl shromáždit tvé děti, tak jako slepice shromažďuje svá kuřata pod křídla. Už jste to viděli slepice dělat? Ale nechtěli jste. Kristus plakal. Hle, váš dům se vám zanechává pustý. Bez Ježíše zůstanete prázdní. Klepe na vaše dveře a žádá, aby mohl vstoupit. Tu jsem uslyšel jiný hlas z nebe, který říkal Zjevení 18:4. Výjděte z ní, můj lidé. I když jste v Babyloně a hřešíte, stále jste jeho dětmi. On říká, výjděte z ní, můj lidé, abyste neměli účast na jejich hříších a nedostali z jejich ran. Bůh nechce, abychom byli zničeni. Pokud je toto pozvání pro vás, prosím, s modlitbou jej přijměte. Pokud pácháte vědomé hříchy, požádejte Božího ducha, aby vám dal vítězství a výjděte z této babylonské situace. Bůh pro tuto dobu potřebuje Daniele. Pomodleme se. Nebeský Otče, žijeme v době vymývání mozku. Vymývání od Babylona. Prosím, udržuj naši mysl jasnou a pomoz nám ji zaplnit čistými věcmi v životě. Pomoz nám ji naplnit obrazy o tobě, dobrém Bohu. Také nám pomoz při dalším studiu knihy Daniel. Pomoz nám hlouběji poznat, kdo jsi. V Ježíšově jménu. Amen. České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz/podpořte nás.